OK. Inferno. Dneska jsme neměli ani rooftopy. Tak pojď, dáme win. Teď to bude win a půjdeme krásně spát. Bo uvidím jak já. Minule jsem tady taky byl po nějakou dobu. Je. Welcome to Poland. Let's go bitches! Ty vole, jo, Poláci, tam super. Jakože, jsem dobrý. Hele, jednoduchý. Poběž za mnou. Ok, to byl Poláci, takže to znamená. Tak jo. Dostal hlavu, jsem dostal hlavu já ne ty. Ty vole, já otočený, abych kryl záda. What? Musím mě. A jako, kde on byl? Nalevo. Jak se tam dostal tak rychle, bráško? Nevím, jdeš jo. Pravá smoke. No piči, nemůžem. Bude tam čekat. Čekat. Ber. No, čeká tady. Počkej, chvíli. Oh god. Dones jsem jí aspoň na plant. Aha. Tady ty debilás, kurva, vole. Když byl nahoře, on byl dole. Není to, mám na tady to už. No. Smouknul levo. Smoke pravo. Já smoke do apartu. What? Je na shortu, no. Druhý bude long. Je se tam. A druhý bude na longu. Nebo až teď to obchází. Já jsem taky koko, proč jsem střílel? Proč jsem kurva střílel? Tyhle prostě reflexy. Reflexy pěkný, ale bych ho to trefil. Se stává úplně v pohodě, hele. Já jsem Činula, 2 kola prospal. Bude 69 ve debou, jsem mu stejně naprcel. No, teď už 3. kolo. Ale furt mám nákáčko, ale... Budem galila. Ne, dokud je aspoň jednou nezabiju, tak... Tak mi to zasunulo. No, vole, apy, dveře apy. No ale je tam bomba. Aha, ty jsi mrtvý. Dveře, jo. Pěkně. Nejsou moc dveře.
No, nejsou, boiler. Sorry, Teď? No jako, jsou to dveře, no že nevíš za dveře. Chápeš? spíš no. Já hned to můžu. Vždycky. Tam hodí stopla smoke, takže tady ten smoke můžeme hodit třeba sem. Amo. Co někde? Ne. Jo. Přebíjel. Oh my god. 83 ve dvou. Jak se z toho může bát? Já jsem ho ani netrefil. Jo, takže buď v klidu. Škoda, no. Já musím začít Já mi kraučovat. Tady máš. Ne. A dík. Hovor na to pravo. Už tady koukal. Stop, můžu, ty čo, jak mi ho mohl najebat tak hlavu. Když půjdeš do apartu přes okno, tak tam dole od dveří u boileru je AKčko. Nebo když prostě projdeš apartama. Tak doporučuji podít apartama i pro AKčko. Počkej, tady to, no. Vadí, tak projdi dveřma zadníma. Tam vzadu projdi na aparty. BP napravo. Ale prostě, vidíš to, to to jako nejde. Já to nechápu, já jsem úplně rozstřelený ten aim tímhle. Tak. Tohle zvládneme. Napojď do apartu, nějak to zase vyjebu. No jasně, že ne. Je na shortu za sudem. Sorry, já prostě úplně lamím teďko, nevím proč. Chill, chill. Ale víš co? Mám to v hajzlu. Prostě to běžím. Já taky. Yes. Je na spavnu. Nice! 4 debí jsem mu dal, 4. Mě poser, vole. Mě poser na holí zádem, vole. Jo, táhnem to. Dáme teďkon všechno vin. I don't think so, but we can try. Beru tady short, jo? Beru tady pravda. Tady jednoho. Jednoho? Oba dva. Staví, staví. Pojď to tam. Hlídám. Bude hnedka vědět, že budu tady prostě. Stá trošku nahitováno. Možná ti bude Poslední? Mhm. Pojď hlavu. No, to je ono, to je ono, to je ono. Tak ty skurvený golky zaprosím mrt. Ne, prostě oni s tím hrají, jo, já s tím nejdu. Mě to s tím nejde. Tak zkusím toto, tady jdu doprava. Prochází vlevo. Oba, nebo jeden? Jeden možná. Dostal hejč. Já vidím ho. Jo, už jde. Oh. Ne, nejde, Jednoho. čeká, čeká.
Dobrý. Dobře. Krásně jsem mu nahodil tu hlavu za běhu skoro. OK, tohle už chce teda něco lepšího, takže kopu do toho. To byla na prachy. Aby se ujistil. Jednoho? Já bych řekl, že možná půjde aparty jeden. Aparty. Jo, to tam. Dobře. MK tam je, napravo. Na zemi. Tady, po tebou. Dobrý. Dankeschön. Tak pojď ještě jedno a je to tam. Pojebal smoke. Mám jednoho. Děkuji za pomoc. Jo, je tady vleva. Možná půjde API. Proto tam jdu. Ne. Nice. Pojď, Míšku, to dáme. Tohle tu nemusím. Mám dost furt. Pozor, vyběh vlevo, jo. Čekej. Jak můžu přijít? Já jsem tady! Já jsem to viděl, ty buzerante! Tam asi by kouknul, on mě viděl. OK, prostě myslím, to bylo prostě náhodou místo, tam prostě náhodou stát, když nevíš, kde ten druhý je. Co tam? Dobré. API. Dobře! Dobrý. Tak nahoru tam. Bavím se, že šli API, ale nevím. Ne, hele. Tam. Jo, API jeden. Jeden už je na plantu. Jednoho? API last. Hodil jsem tam hodil jsem tam to. Dobrý. Není tam. Dobrý, tak to obejde, máme čas. Hlídej to. Jdem. Ano. Easy. Občas, když to máš prostě v jeho úrovni hlavy, tak je to potom dobrý prostě. Když to povede. Jak jsme to otočili. Minulý, když jsme hráli za Tčka, jsem měl jenom 2 viny. To už jdem bomby.
Musím změnit pozičku. Tady jednou sebe. Už nemám. Máš ho? Jo, Dobrý. tomhle jsem. Nevím, kde je druhý. Teď jsem měl takový Taky. Teď Taky napravo, vlova? teď napravo. Napravo. Taky koukám. Jo, jak mi zajebala hlavu! Teď je to tam. Bude mít Mku. Jestli on to neobejde. To je zleva. Easy. Jak mě zabíja taky, pěs jebaný, tak to Mega, jak mega, ty mega. to nie, emisie, si či mám si stará. No, něco povídá, šikulka. Moja starou, já. Ty tam. Nice, já myslím, že dobrá hra na závěr. Jeden poko. Krásně 69, měl jsem teď tady nejdamage, ty vole. Jak jsem